u mikrofonu trenér hostujících. Taky jak hodně ovlivnilo utkání ten pozdní příjezd na začátku podle tebe? Tak hodně, první třetina 0-3. V podstatě ve druhé třetině Ústečí odskočili nebo udrželi si ten náskok třígolový, přesto jste se dokázali dotáhnout, tak tam se lámal podle tebe zápas? Abych to teda upřesnil, tak my jsme se vrátili do zápasu a soupeř získal rozhodující náskok na konci druhé třetiny, kterou jsme totálně nezvládli. U vás v Havířově zápas v podstatě o jednom gólu s Ústím, tady gólu 14, tak jaký byl největší rozdíl podle tebe? Ten zápas byl bez tempa v Havířově. Dneska tady bylo vysoké tempo udělané a myslím si, že ty týmy už se znají tu obranu soupeře, takže jsme na sebe byli určitě lépe připraveni. Ale myslím si, že ten zápas by takový nebyl, kdybychom přijeli včas a kdyby ta příprava byla taková, jaká měla být, tak určitě by to nebylo takové divoké. A teda bych to upřesnil, tak my jsme se do toho zápasu dostali a potom jsme chtěli víc a kdo chce víc, tak nemá nic, že? A naši hráči prostě opustili taktiku, kterou jsme si stanovili. Začali jsme hrát jak elevové a v těch posledních 2 minutách té druhé třetiny nám soupeř odskočil a to si myslím, že bylo rozhodující. Tak nejlepší hráč hostů, tak jak ty si viděl průběh tohoto utkání, samozřejmě zápas ovlivnil váš pozdní příjezd, přesto jste se do toho zápasu nakonec vrátili, tak co podle tebe rozhodlo? Tak já si myslím, že ten začátek nebyl úplně ideální i s ohledem na ten příjezd, ale není to úplně jako validní výmluva. A myslím si, že jsme si nechali utéct začátek, potom se to horko těžko dotahovali a když už jsme se dotáhli, tak tam potom zase soupeř odskočilo 2-3 branky a pak už jsme jenom, vždycky se to lámalo 1-2 góly a nakonec se skončilo tak, jak to skončilo. Jaká byla první přestávka v šatně? Co vám trenér říkal? Protože do druhé třetiny v podstatě nastoupil jiný Havířov. Tak určitě jsme potřebovali nějaký impuls, aby jsme začali hrát to dost lépe a myslím, že to, co jsme si řekli, nám začalo od něco líp pracovat. Podle toho taky vypadal výsledek a jak říkám, bylo asi smůla, že jsme si prostě nechali výsledek potom takhle, nechali jsme se odskočit od soupeře. Díky a šťastnou cestu. Děkuji.